Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na novelu Bohumila Hrabala z roku přibližně 1965, Ostře sledované vlaky. Tato knížka vyhrála zcela drtivě všelidové hlasování pod videem o Hrabalovi. A když už mluvím o videu o Hrabalovi, tak nebudu opakovat to, co jsem v něm říkal. Jo? Takže informace o autorovi, pokud nevíte, tak si nejdřív pusťte to první video, které jsme vypustili před 2 týdny. Tak, takže v tom prvním videu jsem zmiňoval na konci, že ostře sledované vlaky do velké míry vlastně vybočují z Hrabalovy poetiky a v tomhle videu bych se chtěl podívat na to proč, ale nejdřív samozřejmě řeknu takovou tu kaši, kterou potřebujete k maturitě, jako je děj a motivy a jazyk a tak podobně. Takže žánrově je to vlastně klasická novela, je to kratičká knížka, 50 stránek, hodina a půl, ani ne četby. Na rozdíl od jiných Hrabalových textů je tam vlastně normální ucelený příběh, relativně životné postavy, i když taky jsou hodně typizované, jo, představují spíš tak jako jednotlivé lidské vlastnosti a moc se nevyvíjejí. Vypravěč je klasicky autodiegetický, jo, takže ich formový a sám je protagonistou toho příběhu, vypráví svůj vlastní příběh. A oproti jiným Hrabalovým knížkám, třeba v téhle knížce absentuje ta postava toho typického pábitele. Jo. Jsou tam náznaky. Jo. Třeba ti jeho předci, toho hlavního hrdiny, že to je tam ten pradědeček, který dostával celý život rentu, tak jenom kupoval tabák a rum a chodil se smát lidem, že musí pracovat. Nebo ten dědeček, hypnotizér, který se na začátku války pokoušel zhypnotizovat německé tanky. Případně hodně pábitelský charakter má ta rozmluva s jedním tím náhodně kolem jedoucím strojvedoucím, který maluje a vypráví tu historiku, jak si půjčil ze školy vycpanou lišku a šeli namalovat do lesa a tam mu ji roztrhali psi, tak je musel zaplatit potom. No, ale jako vyloženě ta klasická, typická postava toho hrabalovského pábitele tady chybí. Takže k ději, zkusím to proletět co nejrychlejc. Zase to video není delší než čas, který strávíte četbou té knížky. Takže odehrává se to na konci světové války druhé v nějaké malé vlakové stanici. Tuším Kostomaty se to tam jmenuje. Je to malé městečko nebo vesnice možná i. A protagonista a vypravěč téhle novely se jmenuje Miloš Hrma. A je to takový hodně naivní na svůj věk ještě muž. Je mu 22 let. A z těch jeho promluv vidíte, že on je hodně dětinský. No a my vlastně zjistíme, že on se na tu stanici, kde pracuje, jako elef, takže se tam vrátil z nemocnice, z psychiatrie, protože si předtím podříznul žíly, pokusil se o sebevraždu z klasického werterovského důvodu, že... A jak to formulovat? Že se moc brzo udělal. Tohle řekněte u maturity, to bude dobrý. Takže zkrátka... Mu to nefungovalo s jeho přítelkyní a cítil se, že není dostatečně muž, že není dostatečný chlapák. Ale tohle zjistíme až vlastně z reminiscencí, z jeho vzpomínek na minulost. A zjistíme to až ke konci knížky. No. A ta železniční stanice je obydlená takovými spíš komickými postavičkami. Máme tam toho vedoucího té stanice, on proto je odborný výraz, ale tak si nemůžu vzpomnout, tak si to řekne. A máme tam toho výpravčího, Hubičku, jo, to je takový ten sukníčkář typický, ale ne zlý, je to vlastně dobrý člověk. A motají se nám tam další postavy. Jo, obvykle tady hodně pracuje s tím konceptem nomen omen Hrabal, že jména těch postav vyjadřují jejich vlastnosti. Jo, takže Hubička je sukníčkář, Viktoria Fraje, to jako Fraje, to je jméno, to je vlastně partizánka, jo? Takže Fraj jako svobodný německy, Viktory jako Viktory vítěz, že? A zároveň to slovo Fraj, Freiheit, svoboda německá, to tam má ještě další význam, k tomu se dostaneme. No a na téhle zastávce se odehraje opět takový víceméně komický příběh, totiž že ten Hubička, ten výpravčí, o razítku je zadek jedné té zaměstnankyni, teďka nevím, co ona je, jestli zapisovatelka nebo telegrafistka. A oni to přijdou vyšetřovat z vrchu, jestli to nebylo náhodou nějaké omezování osobní svobody a tak podobně. Ale nakonec dojdou k tomu, že ne. Zároveň tam je ten vedoucí té stanice, to je takový opět dobrácký starý pán, který se snaží o povýšení, chová holuby a má takovou hodnou paní, která velice brutálním způsobem vždycky zabíjí zvířátka.
O tom si pak také ještě něco povíme, to je důležitý motiv té letníšky. A pak se tam odehrávají pořád takové jako nepříliš důležité historky, i když oni jsou důležité pro ty postavy, ale ne pro vyznění toho děje celkově. Jo, že třeba nacisti, kterým tam jezdí ty vlaky naložené municí a podobně, proto se to jmenuje ostře sledované vlaky, tak oni třeba toho Miloše si vezmou jako rukojmího, že aby ten vlak mohli bránit před partizány. Ale pak zase propustí, když vidí, že se pokusil o sebevraždu. No a pomalu to spěje ke konci, kdy dorazí teda ta odbojářka, ta Viktoria Fraje. Díky ní ten Miloš dospěje, protože ona už je starší a zkušenější a ví, jak na to s chlapy. A takže on se s ní vyspí a je spokojený, že konečně to dokázal a že se bude moct zase věnovat té své přítelkyni, kvůli které předtím málem spáchal sebevraždu. Ale zároveň ten pan Hubička, on spolupracuje s partizány a domluví se s tím Milošem, že vyhodí do povětří jeden ten německý vlak a končí to tím, že Miloš teda hodí do toho vlaku bombu, ale spatří ho německý voják a oni se vlastně navzájem zastřelí a na konci té knížky leží spolu v příkopě a společně umírají s tím německým vojákem. No, takže ten příběh opět je to, není důležitý. Jo. Samozřejmě je to taková baladická próza, tragikomická. Ale o čem jsem chtěl mluvit? V první řadě tohle dílo vyšlo v roce 1965, ale on na něm pracoval dřív, Hrabal. On vlastně spojil dohromady dvě povídky, jo, Kaina a Fádní stanice, myslím se to jmenovalo, a udělal z toho jeden příběh, který celkem pěkně zapadal do poetiky té poloviny 60. let. Jo? Tady to téma, všimněte si, já už jsem o tom mluvil ve videu o Josefu Škvoreckém, tak ono nejdřív po válce bylo legitimní psát pouze takové ty oslavné ódy na ty české odbojáře, ale Škvorecký ve Zbabělcích začal to, v čem pokračuje třeba i Hrabal, totiž, že ukazuje takové trošku směšné hrdinství, kombinované s pokrytectvím lidí českých na konci války. Totiž ta situace, kdy už je jasné, že Němci prohrajou a lidi se začínají snažit vlastně získat si trošku té partizánské slávy. Tohle není tak důležité v ostře sledovaných vlacích, jako ve Zbobělcích, ale je to tady přítomné. Jo, to klasické české maloměsto na konci války se vám projeví třeba hnedka na konci snad první úplně scény té knížky, pokud si dobře pamatuju, kdy nějaké spojenecké letadlo sestřelí německou stíhačku, která spadne vlastně na to město a ti lidi si běží, že je rozebrat na součástky a udělají si z toho kůrník nebo slepičák z těch součástek, slepičárnu, pardon, z těch součástek toho letadla. A zároveň se tam projevuje skutečné hrdinství. Jo? I když naivní a marné a někdy fakt jenom povrchní nebo nepříliš hluboké, ale projevuje se tam. Ať už je to samozřejmě ten čin Miloše na konci, jo? Což je něco, co samozřejmě je hrdinské, ale on to nemusel dělat. Už, to už bylo jedno v té situaci. Jak říká jeden můj oblíbený básník, hrdinství není povinnost. Jo? A on to přesto udělá, což opět je podobné jako v těch Škvoreckého Zbabělcích, kde taky to vlastně končí skutečným hrdinským činem. Nebo třeba i zajímavý případ je toho, případ přednosti toho Stanice, který na protest proti vlastně okupaci Německa zamorduje své norimberské holuby a místo něj si koupí polské holuby. Ale zároveň my tam vidíme i to pokrytectví těch běžných lidí. Já jsem si tedy vypsal citát z té scény, kdy oni vyšetřují to o razítkování pardalete zaměstnankyně stanice. Cituju. Cítil jsem, že jak dopravní šéf, tak rada Zednicek, oba ti úředníci by chtěli udělat z Deničce totéž, co udělal výpravčí Hubička. Ale byli příliš zbabělí, tak jako všichni, příliš se báli. Jediný, kdo se nikdy nebál, byl pan výpravčí Hubička. Takže on nám tady ten vypravěč, jo, tam i to slovo zbabělec je obsažené v této promluvě. A mimochodem, pan Hubička, jak zjistíme, potom rozhodně není jediný, kdo se nikdy nebál. On se velice bojí, když potom přijde na věc, na ten atentát, na ten vlak, na tu sabotáž. Ale říkal jsem teda, že hlavní část tohle videa bych chtěl věnovat tomu, v čem se tohle liší a v čem tam naopak zůstává poetika Hrabalova díla. A minule jsem mluvil o tom, že je těžko definovatelná. Takže jako rozhodně tam zůstávají věci, jako jsou ta dlouhá souvětí, komplikovaná vyšinutí zvětné vazby. Jazykový plán je taky typicky hrabalovský. Jo, on tam třeba hodně používá diminutiva, jo, zdrobněliny. I na místech, kde to je celkem nepatřičné. A co je taky zajímavé, tak on ta diminutiva hodně kombinuje s augmentativy, jo, jako s nadsazenými výrazy. Tady opět mám citát.
cituju, těžký, mahagonem vykládaný pracovní stůl byl zasláněn velikými lupeny obrovské palmy a ty listy dělaly nad benátským křeslem takový deštníček. Jo, tedy vidíte ten kontrast té zdrobněliny deštníček s těmi všemi augmentativními výrazy, jako těžký, veliký, obrovské palmy. Jo, tohle je taky typický případ Hrabalova stylu a jo, to jsou ty binární opozice, jak se o Hrabalovi vždycky říká, že on kombinuje protiklady. Jo. A ten jazyk celkově té knížky je hodně rozmanitý. Máte tam spisovanou řeč, máte tam nespisovanou řeč, máte tam hodně vulgarismu, především samozřejmě v promluvách postav, spoustu germanismu, nebo ta nádražácká hantýrka. Já jsem kolikrát nerozuměl některým těm slovům, i když mám vláčky docela rád. Německy se tam celkem často mluví, což je logické, že když je tam spousta Němců. Takže tohle by byly typické motivy hrabalovské, ale v mnoha ohledech to z jeho poetiky vybočuje. Takhle je tam relativně málo, přítom i ten lirický prvek. Ta knížka je fakt hodně epická, hodně příběhová a ta lirika tam samozřejmě je, jo, ale už ustupuje na pozadí. Na čem si to můžeme ukázat? Třeba na symbolice, jako je tam symbolika, jsou tam barevná symbolika a různé věci. Třeba je tam hodně falická symbolika. Jo, všimněte si, jak popisuje třeba to, jak ta paní, jak ta manželka toho šéfa té stanice, jak třeba krmí těmi šiškami ty husy a oni natahují ty krky. Nebo se tam opakovaně vrací ten motiv toho semaforu a toho ramene semaforu, které se zvedá a zase klesá. No tohle jsou třeba falické symboly úplně očividně, ale oni tam už nehrají dominantní roli, oni jenom vlastně podporují to téma, jeden z těch, to epické jádro podporují. Ten banální příběh toho kluka, který má problémy s erekcí, že? Co jsem ještě chtěl říct, tak je taky zajímavé, že jak Hrabal poličťuje Němce, ty německé vojáky. Opět ne, že by to byla úplná novinka, ale všimněte si, že jediná jako víc záporná postava v téhle knížce je ten Zednicek, že ten kolaborant, který se zbavil háčku ve svém jméně, aby mohl předstírat, že je Němec, i když ani neumí německy pořádně. Ale jinak, všichni Němci, se kterými se potkáváme, tak jsou normální lidi. Relativně. Ten vedoucí té nějaké posádky toho vlaku německého, který toho Miloše propustí. Co všechno tam ještě máme s těmi Němci? Samozřejmě je to závěrečná scéna, tam je to očividné, kdy spolu leží, ale tohle je staré, že tohle známe už na Západní frontě klid. Tady se nám vlastně opakuje v tom závěru scéna z Remarka, kdy tam spolu jsou v té jámě a ten voják umírá a uvědomí si, že oni jsou oba prostě lidi, kteří kdyby nebyla válka, tak by se normálně na ulici potkali a pozdravili a mohli by být kamarádi. Jo. Tohle je běžné, ale my tam ty Němci vidíme především jako zubožené, jak se vrací z té fronty zranění. Jeden z nejsilnějších prvků je tam ta reminiscence, ta vzpomínka na tu jeho tetu nějakou Milošovu, která pracovala v nemocnici, kde vlastně umírali ty němečtí vojáci na popáleniny a ona je zabíjela, ona je láskyplně zabíjela, že tím, že je přidávkovávala morfiem. A tady opět vidíme ty Němce jako ty zubožené lidské bytosti, jo. Takže ti Němci už tady vůbec nemají roli nějakých antagonistů, nějakých záporáků. A co jsem ještě chtěl říct, jako je tady hodně i z lidského utrpení. Dílčí epizodky, třeba ten případ té holčičky 15-leté, která přišla o nohy, ale bála se, že se jí ztratí boty a tyhle všechny věci. Ale všimněte si, že nejvíc tu válku v ostře sledovaných vlacích schytávají zvířata. Ať už jsou to ty scény, kde tam projíždí ty dobytčáky s těmi umírajícími zmrzlými zvířaty podvěživenými. Nebo ta děsivá scéna s tím rozzuřeným bíkem, jak mu pak prostě vypíchnou oči. Ty scény, kde manželka toho šéfa stanice podřezává pomalu ty králíky a oni piští. A co je asi vrchol, je ta šílená apokalyptická scéna s těmi mrtvými koňmi, kteří leží v příkopu podél trati. Tohle jsem se zase napsal jako citát. Cituju. V příkopě leželi tři mrtví koně, jak je v noci vyhodili Němci z vagónu. To jen otevřeli dveře a ty mrchy vyhodili. Teď leželi v příkopě u trati, nohy natažené k nebi, jak sloupy, na kterých se opírá neviditelný portál nebe. Tady to už hodně se zase blíží té původní surrealistické lehce, nebo opožděně surrealistické metodě Hrabalově. Jo, ale přece jenom ta zvířata to mají v téhle knižce asi těžší než lidi. A jinak samozřejmě je těžké říct, jaké je téma téhle knižky, že? Hádám, že zkrátka se tam převádí šílenství války na příběh jednotlivých lidí. To vždycky můžete odbít nějakou takovouhle frází. Ale tohle je myslím všechno, co jsem o téhle knižce chtěl říct.
Ono vzhledem k tomu, jak říkám, že to má 40 stránek nebo 50, tak k tomu asi víc ani co říct nemám. Samozřejmě šlo by toho říct spoustu, ale asi to bude stačit. No a vzhledem k tomu, že nám začínají maturity za týden, tak jsem se rozhodl, že už nebudu dělat Zagorku a udělám vám babičku Božiny Němcové. Vlastně už pro vlastní dobro, protože ve svém věku bych si to taky měl konečně přečíst. A týden potom uděláme Myslím Havrana od Poua, pak ještě jednu knížku. A co bude s potíckem potom? V první řadě já si oddechnu, dám si po maturitách si dám týden volno, protože jste si na mě asi všimli už jisté únavy materiálu, že ono přece jenom něco taky žere hodně času. Teďka už pokud jste tady jenom kvůli téhle jedné knížce nebo kvůli maturitě, tak už si tohle video můžete vypnout. Nezapomeňte like, odběr, Patreon, svobodné matky a vojáci. Jo, ale chtěl jsem teda říct, co po maturitách bude s tímhle kanálem. Protože mě tohle trošku přestalo bavit, asi jste si to všimli, jestli ne, tak jsem solidní herec, ale myslím, že jo. A už mě trošku irituje dělání tady těch konzumních videí, kde jenom shrnuju děje a motivy a jazyk té knížky. Omlouvám se, teďka budu chvíli mluvit trošku o sobě, takže jestli vás to nezajímá, tak už taky neposlouchejte dál. Ale já jsem nikdy nebyl takový ten klasický čtenář, který sám sebe identifikuje jako knihomola. Totiž ten typ čtenáře, který čte na rychlost, který se vždycky potom chlubí, ale to jsem přečetl 50 knížek, ha. A který bere tu knížku jako artefakt a trošku s ní jedná jako s fetišem, jo. Že to jsou takový ti lidi, kteří vždycky, a já tak miluju, když se můžu čichat k těm stránkám té nově koupené knížky. Jo, mě je tohle všechno úplně ukradené a já jsem nikdy nečetl třeba jenom kvůli zábavě, kvůli příběhům, ale prostě protože jsem se prostřednictvím literatury snažil zjistit, já to asi vyjádřím krásným českým citátem, aby what the fuck is wrong with this word? A prostě snažil jsem se tam najít nějaké způsoby, jak se orientovat v tom šíleně komplikovaném světě. A poslední dobou už mě to nejde. Už jako literatura samotná mi nestačí a snažím se spíš věnovat věcem, jako je, řekněme, současná filozofie a otázky nějaké politické a etické a trošku se snažím dostat i do vědy, protože zkrátka bez nějakých znalostí kosmologie a evoluce a těchto věcí, tak člověk potom taky zjistí, že ztrácí půdu pod nohama, když se snaží číst nějaké komplikovanější filozofické texty. Takže já poslední dobou už vlastně ani nečtu moc beletry. Já jsem strávil 8 let studiem literatury a to na člověku fakt jako zanechá následky. Takže já poslední dobou spíš si čtu knížky třeba od Lorence Krause, jo, jako o tom, jak vzniknul vesmír z ničeho a podobné věci. Případně si čtu knížky, jo, jak jsem říkal, o etice, o současné filozofii, Slavoje Žižka, jo, a tyhle autory. A do budoucna teda samozřejmě nechci úplně skončit s děláním klasických výukových videí. Samozřejmě, až se zase budou blížit maturity pomalu, tak zase vám budu na přání dělat knížky. Samozřejmě máme docela hodně patronů teďka už, takže budu dělat knížky, které se vyberou patroni, to je v pořádku. Budu dělat knížky, o kterých jsem sliboval, že je udělám, až bude po maturitách. Takže Bukovského, myslím, že stupně Fahrenheita jsem chtěl udělat a všechny tyhle věci. Ale pak jsem si taky říkal, že bych chtěl udělat víc jednak názorových videí. Už nebudeme dělat hejty mimochodem, protože jsme se s Danem shodli, že ten hejt na Koelha, že neměl ten účinek, ve který jsem doufal. Spousta lidí nepochopilo, že to bylo z velké části myšleno jako sranda a jako že jsem se snažil vás trošku vyprovokovat třeba tím antimotivačním citátem. A zároveň mě irituje, že to video mělo po dvou dnech dvakrát tolik zhlédnutí, co Dostojevského Zločina trest. I když toho alchymistu jsem jenom odříkal z hlavy, co mě zrovna napadlo, zatímco toho Dostojevského jsem si připravoval pečlivě, bylo to dlouhé video. A já si myslím, že to je z velké části, protože prostě to podporuje i YouTube a Facebook, že lidi přitahuje negativita. Že když je prostě v názvu videa, že nemám rád, tak se na to lidi kliknou, protože si chtějí zkrátka říct, haha, Koela taky nemám rád, tak si poslechnu, jak ho tady Jirza ničí. A tohle asi úplně nechcem podporovat, takže chtěl bych se, jak říkám, dělat všechno to, co už jsem zmiňoval, že budu dělat, a zároveň se třeba věnovat víc i
autorům, které v poslední době často zmiňuju. Pokud sledujete pravidelně tenhle kanál, tak to víte. Jako je Žižek, jako je Peterson, jako je Harris. A říkal jsem si, že třeba vás by to taky mohlo zajímat. Protože chápu, že teďka nechci nikoho urazit, ale že není v kapacitě 18-letého maturanta nebo třeba i staršího člověka, který ale prostě musí chodit do práce, takže nemáte šanci třeba, když mluvíte ten Žižek, tak chápat, co on myslí tím hegeliánstvím a proč mluví o Lacanově a o těchto autorech. Tak jsem si říkal, že bych se pokoušel třeba jednou za čas, jednou za měsíc udělat díl, ve kterém bych se pokusil představit nějaké koncepty současné filozofie. A jestli se na to podívá jenom 100 lidí místo 1000, tak taky mi to jedno asi. Ale rozhodl jsem se, že tenhle typ videí budu dělat. No tak už jsem se myslím teďka vyspovídal dost, takže to tady zapíchneme. Nazdar.